Před několika lety jsme řešili takový problém v tom, že my jsme se zaměřovali na činnost nebo práce s mládeží. To znamená, že s dětmi, které někde studovali, které se někde učili, a zjistili jsme, že je to poměrně rozpozdě. Tak jsme začali pořádat takové exkurze už s dětmi ze základních škol, exkurze do místních firem, do místních podniků, a už tenkrát jsme zjistili, že vlastně ani učitelky na těch základních školách vůbec nevěděli, co se zde v tomto regionu vyrábí, jaké jsou tady možné technologie, a tedy těžko asi mohli těm dětem říkat nebo je směřovat do těch různých oborů, které by mohly třeba už se jim jmenovat po tom si učení. Předseda Rady oblasti Hospodářské komory Prachatice Václav Franz se v úvodu podnikatelského fóra zaměřil na aktuální body, které se přímo týkají živnostníků a firem. Číslo 1. Administrativa. Málo který živnostník si uvědomuje, že už samotným rozhodnutím zaměstnat jednoho jediného zaměstnance se dostává do mašinerie, kterou není schopen sám zvládnout, a musí si najmout externí firmy, účtárnu, právníky, firmy na VOZP, požární ochranu a další věci. Já myslím, že tady to vůbec nemusím dále rozvíjet. Došlo k některým organizačním změnám. Rozhodnutím představenstva se sloučila komora v Milevsku s Pískem a Třeboň s Jindřichovým Hradcem. Oni ty komory byly malinký a ekonomicky to bylo neudržitelné, aby jsme je nadále provozovali. Ceny energií, náklady na mzdy a mnohé další věci trápí úplně všechny. Není to regionální specifický problém. Trošku o projektech. Podařilo se nám na další období opět získat finance na některé projekty. Ten první, Hrdinové řemesla, tak to je projekt, který má podpořit řemeslné vzdělávání u dětí. Pokrývat se taky neučí, jediný, o co je ještě zájem, je instalatér a občas elektrikář. Ale spousta oborů není, takže potom člověk dopadne tak, když si to nechá opravit komín, tak se musí sám oplechovat, protože se žení nikoho, kdo by to uměl. To je moje zkušenost. Vzdělávali jsme kariérové poradce na školách tak, aby opět ve školách někdo věděl, jaké jsou firmy v okolí, jaké je možné budoucí zaměstnání. V listopadu 2,1% nezaměstnanost. To je tak malá, že to v podstatě není nezaměstnanost. Takže uchazeče není téměř zde brát, a vím, že akorát občas přeběhnou kvůli mzdě nebo jiným věcem jeden pracovník z jedné firmy do druhé. Jihočeská hospodářská komora na podnikatelském fóru vyhlásila vítěze ankety Živnostník a firma roku 2023. A já nyní požádám doktora Václava France, aby ještě předtím, než zveřejní vítěze jednotlivých kategorií, aby vám představil historicky prvního oceněného živnostníka roku 2005. Kdo byl zakladatelem této ankety, nebo úzoru této myšlenky, stal tehdejší předseda a zakladatel oblastní hospodářské komory Prachatice a tehdejší člen představenstva Jihočeské hospodářské komory pan inženýr Vojtěch Toman. A historicky prvním vítězem ankety živnostník roku se stal pan Karel Bauer. Pan Karel Bauer má již své následovníky, kteří jsou oba jeho synové. Já bych si dovolil ještě trošku do té historie vstoupit, toho roku 2006, ono to bylo za rok 2005, jestli si dobře pamatuju. To znamená, je to dneska 18 let. A teď jsem slyšel ty kritéria, které dneska máte, kterých je 5 nebo 10. Takže my jsme tenkrát vyhlásili, aby nominovali ostatní podnikatele, i lidi ze samosprávy, podnikatele, tak naší hrůze, se sešel takovýhle štos nominací. Teď jsme nad tím seděli, nevěděli jsme podle jakých kritérií, který máme upřednostnit. Nakonec teda jsme to probírali a padl tam takový zajímavý názor, a pravda to byla, že pan Karel Bauer vyrábí okna vlastně podle vašich představ.
to byla tenkrát taková základní myšlenka, kterou jsme teda upřednostnili a pan Karel Bauer to vyhrál. Samozřejmě firma v té době velmi dobře fungovala, jako dneska. Teď Karel říkal, že máte do půlky roku příštího zakázek dost, takže jsme to dali do ten první ročník do správných rukou. Takže po 18 letech. Já bych chtěl poděkovat hlavně paní Kateřině, že mě teda pozvá a všechno tady vlastně bylo řečeno a jenom bych rád řekl, že teda ta podpora toho podnikání vzhledem k té anketě, kterou založil tady Vojtěch Toman asi z vedení města, že to dává smysl. Živnostníkem roku 2023 se stal Roman Simandl. Musím teda říct za nás za všechny tři, že jsme tohleto opravdu nečekali, když on to Karel byl taky vždycky říkal, že jo, ale my jsme to opravdu nečekali. Ocenění pro firmu roku 2023 převzali zástupci jednoty spotřebního družstva ve Vimperku. Tak dál. Okay, díky. Jo, díky. Děkuji oblastní hospodářské komoře za toto velké ocenění, které se nám teda dostalo. Je to ocenění, kterého si velice vážíme a ctíme. Když vám řeknu jenom pár věd cenového třeba v Prahadicích, tak mi dovolte zaprvé, abych pogratuloval taky Karlovi, protože Karlovi Bauerovi teď myslím, protože my jsme opravdu, já jsem stál za svou firmou někdy před těma 20 lety s firmou Exproma po boku Vojty Tomana, tehdejšího předsedy oblasti, jako zakladatel jeho české hospodářské komory tady v oblasti Prachatice, takže já jsem sem za těch 20 let chodíval pravidelně, bez rozdílu, jestli mám nějakou funkci, protože jsem taky zažil, na té době občas spadnout z jahody na zvak, že jsem zažil své životní období, kdy jsem žádnou funkci třeba starosty nebo poslance nebo krajského zastupitele neměl, takže vždy to pro mě byla čest, trošku bez rozdílu, jestli nějakou funkci mám, jsem sem chodil jako zakladatel. A dobře si pamatuju, jak se tenkrát vyvíjela ta diskuze, jestli budeme mít to ocenění živnostníka roku a jsem rád, že jsme to tehdy společně rozhodli. Na Karla si dobře, je to můj kamarád, dobře vzpomínám a chtěl bych také pogratulovat oběma oceněným. Stojí to za to. Já vím, že dneska jsme tady třeba v komornějším prostředí, ale zažil jsem tady hospodářskou komoru, kde třeba byl plný sál, nebo tady bylo ještě daleko méně lidí než dneska, ale myslím si, že čas od času je dobré udělat nějaké ankety a prostě vyzdvihnout podnikání, ať už je to na úrovni fyzických osob, živnostníci nebo právnických osob, protože jít z kůží na trh, si myslím, že nikdy nebylo prostě jednoduché. Já na ně nechci říkat, že jestli to je dneska jednodušší nebo není, ale ti lidé, kteří si to třeba ocení, kteří si to zaslouží, tak si myslím, že to ocenění potřebují a jsem rád, Vašku, že v tom pokračujete. To doufám si tvrdit, že za těch 25 let, co s nějakýma odmlkama nebo s pauzama dělám politiku nebo taky částečně podnikám, tak jsem skoro možná zažil dva hospodářské cykly a ono tady dneska padlo. Zažil jsem povodně v Prachaticích a zažil jsem v roce 2008 pár Lehman Brothers a pak třeba i povodně další jiné, nebo třeba teď nedávno tu krizi způsobenou válečným konfliktem. Já jsem se na tu radnici vrátil po 12 leté pauze a samozřejmě jsem starší oproti těm letům, kdy jsem před 12 lety tu radnici opustil, takže nejenom jsem starší, ale jsem i zkušenější, takže k tomu přistupu velkou pokorou. Hodně se změnilo prostě i v té samotné společnosti a já jsem si sám jako možná některé věci jako maloval, že jsou hodně podobné jako před těma 13 lety a není to tak. Takže všechno se mění, to je správně. Co se netřese, tak to není pevné, ale my jsme, pokud mám zhodnotit ten letošní rok, my jsme spíš slíbili, že budeme realizovat ty věci, které jsou rozjeté, které prostě se přenáší z jednoho fiskálního roku do druhého, nebo z jednoho volebního období do druhého, což byly tady ty místní naše věci, jako ještě Štěpánčin park a Letníky. No, bez rozdílu, co se o toho myslím, protože respektuju, že spíš ty politické názory by se tady nemuseli a priori prezentovat. Teď jsem si vzpomněl na jednu důležitou věc.
Hospodářská komora není členem tripartity, to asi všichni dobře víte, co jste členové. A já s nima hodně jednám v Praze, hlavně s tím ústředím. Je to nevýhoda, protože Hospodářská komora vzniká ze zákona, ale na ní prostě nemá tu oporu v tom, že sedí na tripartitě, kde je svaz průmyslu. Je to škoda. Myslím si, že nejste ochotní o to spolupodílení se na nějaké legislativy, ale prostě ta pozice tím, jak tam nejsme na té tripartitě, tak si myslím, že není tak výhodná jako u toho svazu průmyslu. Asi se s tím dneska nic dělat nedá. A je to prostě výzva pro nás, pro všechny, aby ty sály při těch jednání Hospodářské komory byly zaplněné a lidi měli pocit, že to stojí za to prostě sem do Prachatic, do Budějovic, že můžou jenom přijít a diskutovat, protože se tady třeba něco nového doví, nebo mají pocit, že někdo chrání jejich zájmy. Není to jednoduché tady v městě podnikat, já teda každého prostě obdivuju, ale z hlediska toho historického centra té snahy prostě aspoň tomu nějak pomoci a neházet tomu klacky pod nohy, si myslím, že se snažíme maximálně vyhovět. Ostatně já jsem se díval, co jsem povídal před 20 lety, když jsem třeba chodíval na Hospodářskou komoru, tak mě to tehdy přišlo prostě naivní, ale mám pocit, že stále platí. Vždycky, když přijde nějaký politik jako mezi podnikatele, tak já určitě nejsem ten, který by vám radil, co máte dělat, to vy víte daleko lépe než já, ale tenkrát jsem si před těma 20 lety napsal ideálně, aby jsme vám nepřekáželi, protože byste se měli chovat, aby to nejlépe umíte a případně vytvářet takové podmínky, hlavně předvídatelné prostředí, tak abyste se prostě každý jako podnikatele nedivili, že se buď mění daně nebo další jiné věci. Diskutujeme o byrokracii, ona je v tom Německu, v tom Rakousku, a věřte mi, já tam často jezdím, ona je hodně podobná, možná ještě horší, ale a opravdu to, ta předvídatelnost toho podnikatelského prostředí, to neházení klacky pod nohy a další jiné věci si myslím, že stále platí to jsem říkal před těma 20 lety, je to klíčová věc. Je to pro mě takové docenění, že jo, těch spousta hodin, dní, večerů bez dětí, bez přítelkyně, bez rodiny, kdy se vrátíte, prostě ruce táhnete po zemi a v podstatě ten čas, který byste měl trávit s rodinou, tak většinou strávíte na gauči nebo rovnou v posteli. A takže to je zase další nějaký takový stupeň ocenění té naší snahy a práce a lopoty. Gratuluju k ocenění, kam si ho dáte? Plaketu si dáme na výstavku, kterou máme na firmě, hned vedle svaté Barborky, kterou jsme dostali od jednoho známého kněze, který nám ji vysvětil, protože asi, jak víte, tak naše činnost spadá pod báňské v podstatě činnosti. A tím pádem v podstatě svatá Barborka je patronem horníků a tím pádem i vrtařů. To znamená, že hned vedle svaté Barborky bude vyset tohleto ocenění. Tak ti gratuluju a ti ti daří v podnikání a i v rodině, to je taky důležité. Děkuju moc, ano, děkuju moc, vážím si toho. Každý, kdo dostane tohle ocenění, tak musí mít radost a musí jako zvážit to, že ho to postrčí jako ve společenském žebříčku třeba trochu veš, nebo že vyjde ve známost. A já když jsem tohleto ocenění převzal v roce 2006 v únoru, za rok 2005, tak už jsme s manželkou měli SROčko. A nevím teda přesně, ale myslím si, že díky tomuto ocenění se moji synové nebo naši synové rozhodli pro to, aby s náma šli do té firmy. A prošli si tam celý ten výrobní proces a spolu jsme to jako rozšířili, zainvestovali jsme do technologií, modernizovali jsme to a vlastně minulý rok jsem jim firmu předal a vedou si moc dobře. Takže z toho právě mám tu radost. Co byste popřál podnikatelům? No hlavně sílu. Hlavně sílu, protože ta doba opravdu je náročná na všechno možný a nezávidím, už jsem rád, že jsem tak nějak z toho trochu vypadl, ale tak hlavně trpělivost a pevný nervy.